AP komt dan. No scope. Nice. Yo, no scope! Oh, holy shit! Aimbot. Oh! Tak, 3-2-1, snipe! Každý utíká, proč každý utíká? Jeden ti jde main. Jde, no, ale ten má nejvíc, nejvíc. Jsou úplně, každý je úplně jinde, kámo, to je free jak svině. Ještě, aby se slobil. Někdo dropl volt, asi, to vypadá. Ticho, buste, kurva! Aaaa, no. Mě! Já mám přázený věci. Ne! Nebudu kepit volt! Ne! Kamu jste ležit? Halo, jo! Oh, ne! Ty pičo! Oh, jaký snipe! Ty pičo, jaký flick! Jo, ty pičo. Já si dávám vyšší. Pojďte za mnou, ne. Zalo, neřvi. Ježiš. A ty to nejde, jak ty to kutá. Tak pojď za náma, říkám. To co děláš? Tu nahoru, pičo. On je pushuje, hodně. To jsou 20. Halo. Halo. Tak, kamo, okej, okay, co se to dneska děje? A kde je ten Iron Man? No, jaký má kartu, oni měli kartu, že jo? Vajt! Check down, nedoraši to! Arrow. To je buz, halo! Halo, kdo má ten kill? Yuki ho zabil, kokot! A on vlastně nestaví ten. A ten vlastně nestaví. On stavil. Zvekni ho! Pičo! Je ze Zora. Dobrej Bloom. Shakedown, Yuki! Yuki, shakedown! Kamo, ten týpek letí? Kamo, něho sprayujou, ho piči! Zona. Neimpulsnu se. Kamo, to ty bych neví co dělá. Krechlej. Kamo, to jsou strašně zmatení čávové. Dead. Shake! Kecám, koko, to nebudu shakeovat, chápeš? Máte bounce pad? Jakože to dává po dvou. Krklej, kamo, ale kolik má impulzu? Já ho duhám ti celý celý. Ty konda! Tak jo. Aimbot. Okej, kamo, kdyby tohle byla hlava, tak to je nejlepší klip legit. To je podle mě v tomto buši. No tak není, kámo. Máš? Proč? OK, zajímavý. Oh, ty kokot. Tady, pojďte sem. Halo, to je
jsou týpci ještě v zóně, kamo. Nemám nic, že jako... Umři, kamo, spravě mě 10 lidí! Já ti tak, ty zvedáš. Já vám dám Big Shield, klidně, ale pojďte. Kamo, můžem někoho zabít? Tady všichni jenom sprayujej. Pojďte sem, tady je 1000 lidí třeba. To mě nehodí. Jo, easy! Haha, vyhol. Jdem pomoct Erovoj, kurva, už někoho fajtit, ale do píči. Tak halo, jsou ta... Nice, ještě jednou... Kamo, ty tu střechu. Nechlej. Píčo, edit. Ježiš, on utekl. 3, 2, 1, snipe. Proč každý utíká? Hold, hold! Yes. Oh. To je za zvuky. Oni jsou nahoře. Pojďte zpátky nahoru, jo, je tam typek ještě. Není. Dobrý, kamo, tak. Okay. A co když ty tam pičo. Je? Záda furt. Tam po mě furt nikdo... Však v té zóně jsou ještě? A tady, jak jsme fightili, no, je tej pek? No, já to tam... Ero je fakt pičos. Kurva, to nevidím. O, zr, ding, ding, ding. To malou, tady tam je. Já dostávám od úplně někoho jinýho a má ten týpek, má nejvíc strašný. Dead? Jak jsem ho nehytl. Dead? Tady je týpek ještě u mě. Tifu skin. Tifu. 50? Tady ten 50, tady jsem 50. Tam už nikdo není, Yuki. Já vím, ale chci tam hlut, víš? Pojď pušnout tohle, Yuki, pojď. Ježiši, ta cringe fiesta. Máš to? Pědat. Zabili jste? Já jsem toho mnoha zabil. Za kolik lootu? Díky. Nějaký shieldy? Mám harponu. Ve svety jsou, máte shockwave? Máte shockwave? Já mám bounce pady. Zničte tu stěnu! Tři! Tři! Ne! Já taky! My jsme všichni tři měli snipu. On utíká. Tak ještě, že někdo vystřelil. Ježiš, kámo, co to je za movement? On odbočí. Podlahu. O, co? Já jsem to nehytl, kurva. Ty ho zabiješ přes zeď, ty máš cheaty. Meleš. Jsem vystřelil a pak jsem to postavil. Ok, kámo, tohle jsem musel minout. On vyskočil. Zastaví, co to je za movement? Nevím, jsou retardovaní. Nevím, ale plavo na ně. Nevím, já jsem jim dala, ne. Může mě přestat sprayovat. Headshot snipe. Kde? Ten to fotoží. Ne, kamo, přestat sprayovat. Tak já furt po ně střílu sprayovat. Jsou na pode mnou. Do. Pošujte. Tak co asi... Aha, a my nejsme v zóně. To je last trio, no scope. Jednou zabíte a dáme no scope tomu lastovi. U mě! Počul! Já nemám nabito, sorry. Můžeš pomoct? Teď jdu do zóny. Co děláte, pičo? Nice, asi tě zvednem, ne? Ale ne, ježiši. Máš nějaký problém zase, nebo? Zajím ho, Eroe! Já se jdu. Ježiš, to posi. Pod kopalem! Zanskou! To byl last! To jsem dělal nosko. To byl last! Ježiš, Jarové, vyhul si kokoté.